Takže dámy a pánové, já vás vítám u nového videa. Dneska si zahráme Teardown. Se na to, co tady za nový mody. Tady je nějaký Palm Crest i Isle Resort. Takže si to zahrajeme. Dobrý, tak to máme. Jenom trošku. Teď je to vyvážený. Takže. Já se omlouvám. Teďka. Tady máme mazdičku a jedeme, jo. Jdeme rajsu jako dlouhou. Nás staře. A to žádnej závod nejedu. Je prostě jedu do města. Lepším místo.
to je jedno. Jejda. Chcete ohňostroje? Jasně. Dáme ohňostroje. Fireworks. Krásný ohňostroje. OK. Tady bych to ukončil. Máme nainstalováno úspěšně. Máme. Je to úspěšně. Tak hoďte do komentářů nějaký komentář o lajku. Jenom videu. A řekněte, jestli se vám líbí tenhle mod. To je asi vše. Tam na něco hoří. A to teďka není náš problém. Takže byl bych jsem rád, kdybyste dali like, odběr, nějaký hezký komentář. A čus.